riuscita a passare di essere prossimo. Gli assistenti mi segnano che sono subito con il dottor Corruttora, diciamo, da mi sono a 25 secondi, ma se io mi sono a stegli e tappa di Luciano Vanzca, perché c'è la gamba, ma mi dicevo un po' la cosa, quindi zitto Moschi. Se fossi questo a te, Rosulek jménem republiky. Krajský soud v Praze rozhodl v hlavním výčinitle 23.7.2015 v Senátu složeném z předsedy Senátu magistra Roberta Pacovského a přísedících docenta inženýra Tomáše Vičunka a Jaroslava Otáhala za účasti náhradní přísedící doktorky Aleny Křížové takto. Obžalovaní doktor David Rád a Lucia Novanská, státní příslušnice Slovenské republiky, jsou vinni, že období nejméně od srpna 2011 do 14.5.2012 v Kladně, Praze a dalších místech, zejména Středočeského kraje, úhrnému nepodmíněnému trestu odnětí svobody v trvání 5 roků. Pro jehož výkon se podle paragrafu 56 odstavec 3 trestního zákoníku zařazuje do vitálného čistého zisku, který pro dodavatele společnosti Rospiment SRO z realizace předmětných veřejných zakázek činil dle znaleckého posudku nejméně 3 381 847,55 Kč. Haléřů po zahlednění daně z příjmu právnických osob. To jednání budou po vybraném zájemci o veřejnou zakázku pro sebe a doktora Davida Ráta žádat majetkový prospěch ve formě finančního plnění ve výši kolem 10%. Kdy obžalovaní jednali dále v úmyslu získat pro jiného prospěch mimo jiné ve formě Středočeského kraje. Doktorka Kateřina Kotová jako ředitelka oblastní nemocnice Kladno AS nemocnice Středočeského kraje trestního zákoníku se obžalované ukládá trest zákazu činnosti spočívající v zákazu činnosti spojené s výkonem funkcí ve statutárních orgánech obchodních společností a družstev na dobu 5 let. Tolik tedy výrok tohoto rozhodnutí. Nyní uděláme pauzu. Dostanu. Můžeme?